Sklenička v dobrém prostoru, gól! Sklenička srovnává na 3-3. Tak to je parádní tečka za druhou třetinou. Ještě zbývá půl minuta, ale tohle byla skvěle sehraná situace 4-4, protože tam jak Pastrňák tím přenesením hry, pak zatažením Mašín uvolnil skleničku na osa, ten parádně vystřelil. Finové propadli, zůstali hodně nízko, sklenička byl na modré čáře úplně sám. To posunutí puku, myslím, že to byl Mašín, který ho našel. Ano. A Finové se hodně roztáhli. Tady tam se hlavně dva Finové stáhli s Pastrňákem a zůstal sklenička volný. Oni očekávali, že ten puk půjde dolů. Nikdo nečekal, že by to dali na hráče, který zůstal úplně sám na ose hřiště jako obránce. Sklenička si mohl srovnat puk a zamířit. Perfektní rána